Je to jako na houpačce. Jednou peníze máte a pak je zas nemáte. Ceny raketově rostou a dříve pohodové investice se najednou mění na noční můru, která budí ze sna nejednoho starostu. Pro rychlé rozhodnutí potřebujete informace. Jasné, správné a srozumitelné. A právě s nimi přichází Svaz měst a obcí na své 24. celostátní finanční konferenci, která proběhne online 25. listopadu. Čekají na vás zástupci ministerstev, financí, Ministerstva pro místní rozvoj nebo životního prostředí, finanční experti České národní banky, Evropské investiční banky nebo generálního finančního ředitelství a také dotační specialisté třeba ze Státního fondu životního prostředí. Dostanete radu, jak pracovat s omezeným rozpočtem, kde hledat nové dotace, nebo jak se vypořádat s novým odpadovým zákonem, či jak vypočítat správnou cenu služebností. Hlavně se ale dozvíte, jak investovat v době covidové. V nouzi poznáš přítele a pro takového starostu je dobrým přítelem Svaz měst a obcí. Proto se přihlašte na naši celostátní finanční konferenci. Těšíme se na vás.